Nazdar, Vercajku. Jak vidíte, tak sněží a mrzne, což je ideální počasí pro zdění. Tak se pojáme na naše jumbo. Po řezání cel na stavbě už jsem pár videí točil, dělal jsem něco o aligátoru, dělal jsem něco o blokový pile a tak dále. Těch metod, jak můžete cihly na stavbě řezat, je hromada, od ruční pily přes právě plátky do ocasek, přes toho aligátora, přes pásovou pilu, až po takovouhle mašinu, velký kotoučový jumbo, což je prostě varianta, která je s ohledem na tu cenu, která je tady u toho stroje kolem 90 tisíc, je prostě věc, která je určená spíš pro větší stavební firmy, které těch baráků dělají hodně, mají větší bytovou výstavbu a prostě se jim vyplatí při těch kvantech toho dořezu, který ho tam mají, investovat do pily, která bude rychlá a samozřejmě přesná. Vždycky, když někam přijdu a tam lidi řežou buď těma ociskama, aligátorama nebo tak, tak říkají, hele, to je v pohodě, my s tím jsme úplně v klidu, jenomže potom, když mají možnost tuhle pilu vyzkoušet, vidí, jak je to rychlý, jak je to čistý a hlavně, jak je to přesný, tak jim vždycky spadne brada a vlastně to pak používají. Dnešní projektanti nebo ty stavební systémy, ať už se bavíme tady o tom keramickém střepu nebo jakýmkoliv jiným, tak jsou stavěný v nějakých modulech, projektanti to tak projektujou, ale to je teorie. Praxe je potom taková, že třeba ten keramický střep je sice broušený, ale jenom ze dvou stran, takže stejně vždycky v tom baráku nějaký ty dořezy máte a když se vám to potom nasčítá do těch x pater, do x oken a tak dále, tak toho jsou zase kvanta a kvanta a stojí za to mít prostě ten dořez přesnej, protože ty materiály, dnešní pasivní domy a tak dále, fungují na tom, že ty materiály jsou postavený jako dobře, že tam nejsou žádný mezery, které jsou dopěňovaný, domaltovaný a tak, nebo jejich minimum, snažíte se eliminovat a to právě dosáhnete díky tomu, když budete řezat ty cihly opravdu napřesno. Tohle je Jumbo 651 od Nortonu, Norton Clipru, to je vlastně firma, která patří pod Saint-Gobain. A je to velká bloková pila, která má 650-kový kotouč s maximálním prořezem nějakých 26,5 cm, což ji vlastně předurčuje k řezání těchto z těch dnešních bloků, ze kterých se staví, ať už je to klasický keramický střep, jitong, vápeno-pískový cihly, prostě cokoliv, co si dneska vymyslíte, jak se dělá většinou v těch modulech 25, takže těch 26,5 je dostatečná hloubka toho prořezu. Limit této pily je samozřejmě to, že není naklápěcí, takže s tím nemůžete dělat třeba šikminy a tak dále, to tady jakoby nenaříznete, je to na ty rovný, přesný řezy, ať už zakracování podélný nebo vejškový. Máte spoustu míst, kde třeba nad překladama a tak dále je potřeba přece jenom ty cihly doříznout a protože se tady bavíme o broušeném zdivu, většinou se to dělá na pěnu nebo tady stavíme na sidy, tak vlastně není tam prostor tou maltou to dorovnávat, takže tady zase potřebujete přesnou pilu, která uřízne krásný, rovnej, třeba jenom půl centimetrový proužek z toho a to tadle pila umí. Má pojezdový stůl, který je vymyšlený tak, aby šel seštelovat, jezdí po hlazenkách. Tam vlastně ty čtyři válečky, které jezdí po té hlazence, tak jsou ještě nastavovací, takže když chcete řezat opravdu na milimetry přesně, tak si to můžete ještě poštelovat. Těch kotoučů se do toho dělá celá řada. Za mě určitě jako doporučuji kouknout po těch kotoučích Silencio, který jsou sice drahý, ale jsou opravdu skvělý, protože prostě za prvý dlouho vydržej a za druhý snižují ten hluk výrazně na té stavbě. Je to příjemný s tím dělat. Jinak dole je vana, je to chlazený vodou, nejenom kvůli životnosti toho kotouče, ale samozřejmě i kvůli nějaký prašnosti, která na té stavbě je. Vlastně dole tato ta vana, která je udělaná z nějakého pozinkovaného plechu, tak je vymyšlená chytře, v rohu je taková zástěna, kde je už schovaný čerpadlo, aby se k ní nedostaly ty hrubý nečistoty, takže to jako by první mechanická zábrana. Potom vlastně si to čerpá tu vodu z této vany, vejde se tam nějakých 4-5 kýblů vody a hadicema to jde na kotouč, ze dvou stran to vlastně stříká, chladí ten kotouč, můžete si regulovat vlastně tady tou páčkou nahoře ten průtok té vody, kolik toho chcete. No a nastavíte si na tom stole nějaký doraz, pokud chcete dělat třeba opakovat přesný cihly, tak si nastavíte ten doraz na přesno a jedete jednu cihlu za druhou. Abyste takovýhle gigantický kotouč, vlastně 65 cm, dokázali roztočit, tak potřebujete pořádný motor. Tady je 5,5 kW motor, třífázový. Je to poháněný klínovýma řemenama, takže se to dá i nějakým způsobem napnout a doštelovat. Konstrukce pily je jednoduchá, je to prostě celý ocelový svařenec. No a to, co je důležitý, že k takovýhle pile potřebujete taky adekvátní jističe. Ideálně, když na té stavbě máte nějaký C-čkový jistič, nebo aspoň B-čkový, protože prostě
ta šlupa, kterou to dostane ve chvíli, kdy to zapnete, je poměrně velká, takže na elektřinu pozor. Je tady, co se týká elektřiny, tak jsou tady dva vypínače, jeden hlavní spínač, který vlastně vypíná kompletně přívod elektřiny do toho stroje, a druhý, který má dvě polohy, jeden je hvězdička, druhý je trojúhelník. Ta hvězdička je rozběhová. Vlastně když to zapnete, tak se rozběhne ten kotouč pomalu, ten náběh pomůže tomu jističi, a potom, když chcete řezat, tak už je potřeba teda ho přepnout na ten trojúhelník a pak má plný výkon. Kdyby se to zapomněli, někde se to prostě stane, tak to v podstatě okamžitě poznáte, protože ve chvíli, tam dáte ten blok, tak kotouč prostě vidíte, že mu začíná docházet dech a dojde vám, že si to máte přepnout na trojúhelník. Ta pila má nějakých 200 kg, takže přece jenom to už nějaká váha je. Má na bokách navařený takový voka, když byste ji třeba chtěli dostat do patra, tak nějakým jeřábem nebo ještěrkou se tam dá zvednout. Každopádně ten pohyb samotný po té stavbě je poměrně jednoduchý, protože má velký kola, z toho dvě aretovatelný, aby vám to nejezdilo, když to tam tlačíte. A je to jako super, protože třeba to čištění je tady vymyšlený opravdu chytře, opravdu jednoduše, kdy vevnitř tu vanu po tom dni, kdy řežete, tak jenom pilu dotlačíte na kraj třeba stavby, vytáhnete špunt a tím automaticky prostě se vypustí celá voda, pak stačí vzít hadici, vystříkat to, vypláchnout to a máte vyčištěno. Čerpadlo je fajn hodit třeba do nějakého kýblu s čistou vodou a prohnat trošku, aby se vyčistilo, to je asi nejnáchylnější část jako celý té pily, která se nejčastěji zkazí, protože lidi to nečistějí, zůstane tam prostě ten šlém cihelnej a ten ucpe ty lopatky toho čerpadla, je to samozřejmě problém, ale zase stačí to propláchnout, profouknout, dá se to spravit, takže na údržbu je ten stroj poměrně jako minimalistický. Jsou určitý fáze na té stavbě tady s tím keramickým střepem, kde opravdu takovouhle pilu fakt potřebujete. Třeba zrovna teď se tady skládají mijaka a když máte ty nízký mijaka, ty osmičkový, tak ty strašně rádi praskají, nejenom když na ně šlápne nějaký idiot jako třeba já, ale když se třeba dořezávají právě nějakou ruční pilou nebo tím aligátorem, tak opravdu jsou náchylní k tomu praskání, proto potřebujete takovouhle pilu, která je prostě pevně ukotvená na ten stůl a dobře přesně řízne, protože ty mijaka nejsou nikde ve stavebninách, a když vám prostě praskne, tak jak se nám to stalo tady teďkon, protože jsem na něj šlápnul, tak pak musí někdo jet do cihelny třeba 100 km tam a zpátky, aby se vlastně sjelo pro náhradní, celá stavba vám stojí, nemůžete tam dávat armování, nemůžete betonovat, takže je to prostě na prd. Jak jsem říkal, limit týhle z té pily vidím hlavně teda v tom, že nemá naklápěcí hlavu, že nemůžete dělat ty šikmý řezy v těch šikminách, ale na to jsou potom určený jiný pily, třeba ta pásovka, kterou dělá Norton, a tu si ukážeme příště. Tak ve Vercajku ze stavby zas čau.